Ahoj, vítám vás u svého dalšího let's play videa ze hry Diablo 3. Toto bude čtvrtý díl, ve kterém se konečně vydáme někam dál za část, kterou jsme mohli naštívit už v betě. V minulém díle jsme skončili tam, kde jsme u kráteru, ve kterém se nenacházel žádný meteorit nebo tak, což asi náš hlavní hrdina, tady náš kouzelník očekával, ale byl tam jakýsi muž, o kterém zatím vůbec nic nevíme a i kvůli tomu se teďka vydáme za Kanem, který nám snad poví víc. No, to spadlo z nebe. No, dobrá otázka. To je vůl, on si nemůže vzpomenout. O, dokončili jsme úkol. Tak jo, to je dobrý. Tak, co nám dál řekneš? No. Shattered into three pieces as I fell. It is vital that we find those pieces. I believe the sword made whole will restore your memory. The goatmen are rampaging through the fields. Could the sword have anything to do with that? Of course, just as the dead rose around the stranger, the sword pieces drove the goatmen to madness. The goatmen won't stand in my way. I'll get the sword. Tak jo, máme si vydat pro nějaký záhadný meč, který snad pomůže tady tomu podivínovi si vzpomenout. A co se stalo? Hrál jsem vlastně jenom ten, včera, to jsem si přetáčel ty díly, dnešní díl vyjde asi hodně pozdě, tak se za to omlouvám. Co se stalo? Nic se nestalo, nehrál jsem vůbec, jenom jsem chvilku se ke mně připojil MacGyver, nebo já jsem se připojil k němu, a on mě dal tady tuhle krásnou hůl 10. levelu, kterou si za chvilku nasadíme. Dneska to bude takový kratší díl, 19.01, ano, rozhodně v 7 jsme začali nahrávat, ve 19.20 nebo tak nějak napíšu MacGyverovi, že se nějak spojíme a on mě nabídne nějaké další věci, ať vidíte, jak to vlastně probíhá. Tak, my se teďka vydáme někam dál přes tady ten, pozor, ano, už to tady můžeme otevřít tady dál, to jsme mu původně vůbec nemohli. Tak, jdeme přes takový krásný rozbořený skoro most, přes který bych se asi já ve skutečnosti bál jít. Tak jinak máme tady toho společníka, kterého bychom myslím, že mohli jo, odvolat, ale to my neuděláme. Minimálně nevím jak. Ale. Co to je? To vypadá. Tím mě připomínají ty, co byly ve druhém aktu v Diablo 2. Ale to asi nebudou ty stejný. Vypadá takový žabě různý. Ale máme tady nějaký takový bojovníky, kozly. Ty jsou taky, to je podobná taky příšera, co byla ve dvojce, v prvním aktu, takže je to hodně podobný ty potvory zatím. Což je na jednu stranu dobrý, ale na druhou stranu si myslím, že buď jim došla kreativita, nebo si prostě, ale stromy. Tak, wow, 700 XP, to je hodně dobrý. Tady je dobrý, tady ten borec. Ten ví o tom úplně všechno, o tomhle světě. Ten se psal aj tu naši knížečku. Jinak během dneška nebo zítřka budu dělat takový unboxing video na mojí normální edici Diablo 3, ale bude to i kvůli tomu, že tam bude taková mini soutěž o ty CDK, které jsem dostal k tomu jako pro kamarády a tak, takže o to uděláme takovou mini soutěž, ale nepočítejte. Nebo nemyslete si, že by to byla ta soutěž, kterou budu pořádat o ten Minecraft nebo něco, takže to samozřejmě taky bude, ale tohle je jenom takový prostě bonus pro vás. Abyste si mohli vyzkoušet buď WoWko nebo to Diablo. S WoWkem vůbec nemám, dá se říct, tu zkušenost, ale někdo říkal, že to WoWko se dá, ani nemusíte mít ten CDK, takže já nevím, proč nám ho tam dávali. Každopádně o to udělám tu soutěž, takže těšte se na to. Jsou dobří, když mě zalezli v noře, vynoří se a hnedka po mě jdou oštěpama. Tak, teď projdeme. Já budu zase procházet to hodně, ať máme hodně vysoký level a prostě ať máme všechno potřebné. Tady máme, ale blesky.
Já nevím, jak to tady je s těma stromama, ale MacGyver... MacGyver mě říkal, že u těch stromů je dobrý, když jste u nich blízko, ale nevím teďka proč. Je kvůli těm rostlinám asi, nebo já nevím. Každopádně nás mají daleko a taky to s těma nepojí. Ale kamož nám umřel, to je vůl. Tak my vezmeme Crudis crossbow, to si nebudeme brát. Tak máme nějaký nový věci, tak co si dáme? Dáme si tady tyhle nový ty. Na kolín. To jsou ty. Teď jsem si na to koukal, jak se to jmenuje. To jsou nátepníky, se to překládá. Já jsem právě nevěděl, jak se tomu říká, když je to tady na tu část ruky, takže nátepníky. Jo, dobře. Au. Co do mě jdeš, ty? No a stromy, to se vám nelíbí, co? Že se vám tady zničil jen strom. Každopádně já se budu kouknout tady do té jámy. Nebo tam mám jít? A jo, tam mám jít, tak to ne. Tak tam ještě nejdu. Já půjdu vlastně až k tomu úkolu, až na poslední chvíli. Wow. Až to tady trošičku víc ještě prohledám. Protože by se nám hodilo, kdybychom dokončili tady ten level, než tam vydáme. Ať můžeme mít tu hůl, kterou nám MacGyver tak pracně někde získal. A tam máme teleport. K tomu teleportu bychom teoreticky mohli dojít. To je zajímavě udělaný, že vlastně vidíte na té mapě, i když kolem něho nemáte vlastně nic objevenýho, ten teleport, takže je to takový zjednodušení, že lépe najdete ten teleport. Takže já se asi dopelhám až k tomu teleportu, pokud teda nedřív nedostanu ten level, pokud bych měl na ten level, tak už tam nepůjdu. Ale, co tu máme? Nějaká potvora. Ty jo, to je netrstný. Haha. Jo, to jsem viděl v ukázkách, ten se proti vám tak různě rozběhne. Netvor beast. Jo, to dojdu. Až k tomu teleportu. No, 2000 years ago. Se poprvé objevila taková tam ta potvora. Takže teleport asi máme označený, nevím jak to tady probíhá. Ale klikl jsem na něj, takže doufám, že už je označen. A já se tady takhle pomalu trošičku jinou cestou začnu vracet zpátky na to místo, kde je už ta nora. Ty jo, au. Proč jdeš po mně, ne? Jdeš po mně kámošovi. Ten je sice slabý, ale aspoň je na blízko. Tak, tady se vrátíme zpátky teda k tomu místu, kde je ta nora. A pojďme to tam prohledat kvůli tomu meči. Ano, level 10. Wow, a achievement máme. Chtěl by to, ano, přesně tady tohle. Jo, dobře vybouchl. Tak, ty už snad nevybouchneš. Vezmu tady zbytek věcí, co tady z nich popadalo. Ty jak to tak rychle napsal. Gratuluji, to je borec, ty jak si to tak rychle všiml. Takže pasivní skill říká. Tak jdeme na pasivní skill. Tak, a co máme za pasivní skill? Tak, máme tady dva pasivní skilly. Jo. Takže buď blur. Jo. Pokud to správně překládám. Jo. Takže budeme, buď nám budou o 20% mít ubírat, nebo... Jo, nebo nám vždycky přidá 30 toho Arcane Power, když si vyléčíme, ale já si dám teda ten blur, to je lepší, protože ten Arcane Power se nám hodně rychle nabíjí, takže já myslím, že to nebudeme potřebovat. Tebe zabijem, ale máme tady dalšího, jestli můžu říkat stromovou si. Jo, už to chápu, kvůli tady těma kitkám nechtěl MacGyver, aby jsme byli od něho daleko. Nějaký boty, nějaký další předmět, ten nebudeme teďka brát. Nějak, jak je to tady? Jo, a i tady ta velká palice. Všechno, a i
tady ten poliarmní zbraň, to je všechno stejně velký, takže to se mě na tom nelíbí úplně, ale nevadí. Tak, jdeme tady do té jámy hrozné. Jo, 10. level, takže hůl. Tak, máme hustou hůl úplně. Děkujeme MacGyver, všichni ti děkujeme, au. To byl MacGyver. Tajnou silou nám to tady udělal. No jo, to je silný. Jo, kamoš má level, to je taky dobrý. Tak, co nám... Jo, to nám zase bude říkat o nějaké té potvoře. Jo, co ty teda, kámo? Nechtěl bys nějakou novou zbraň, třeba 11? To už ti můžeme dát třeba... Tady tohle. Ale, semka. Tak, a tohle si dáme k sobě. Tak. Máš o něco silnější zbraň, tak doufám, že se budeš líp činit teďka. Jinak budu chodit sám, kámo. Kill him, to určitě. This is madness. Jenom mají člověk, human. A ah, tady to už není člověk. Strange's magic. Co chceš? Maghada. Budu ti říkat Magdo. Co ty na to? To se ti nelíbí, co? Klid, klid, klid. Já nechci žádnou hru s tebou hrát. Já už ti nebudu říkat Magdo. Klid. Myslíš Magda? Jseš Maghada. Tohle, to se ti líbí víc? To je divná. Au. Ho. Tak, mám kus meče. Asi čepel. Jo, ale není tady vidět. Jo, dobře. Takže máme, máme čepel. To je dobrý. Máme čepel meče. Asi jo. O, to vypadá zase. Úplně pán prstenů. Nevím, jak jsem dal ten meč. Škoda, že to si nepamatuju. Radši nebudu mluvit žádný jména z toho pána prstenů. Už Battlefieldu teďka před posledním jsem to tam pokazil. Takže nebudu mluvit o jménech, ale vím, že tam byl ten meč, který Aragorn potom mohl si vzít, protože byl ten následník tam toho radu a potom ovládal díky, asi ne díky, ale možná díky jemu, jo, tu armádu těch mrtvých. Tak, tady už teda nic není. Takže my se teďka pomocí tomto krystalu vrátíme na povrch. Ještě tady obereme všechny mrtvoly, co jdou. O peníze hlavně, ale i peníze se hodí, tak. A pomocí tady toho krystalu se dostaneme zpátky na povrch. Jo, máme jít zpátky ke Kainovi. Já to tady takhle nějak prohledám a zase půjdu k tomu teleportu, ale... Ale půjdu zase takhle kouskem dál, abych zase prohledal místo, kde jsem ještě nebyl. Jau! Jsem si hlavně chtěl uhnout ty tvoro jedna. To je dobrá zbraň. MacGyver, děkujeme ti za zbraň, fakt je dobrá. Tak. O, strašák. Zničili jsme strašáka a už jsou tady hnedka nějací tady okřídlení potvory. To je ale pech. Tak, budeme pokračovat. Tady jsem měl menší pauzičku. Musel jsem jenom něco zařídit. Ale už jsem zpátky. A všechno je OK. Takže pomocí tady tohle waypointu, já tomu budu říkat klidně i teleport, se vrátíme zpátky do města a napíšeme MacGyverovi, jestli na nás má třeba chvilku. Tak. Mezi tím ještě vrátíme kus toho meče teda. Magda. Magda. Sound like those dark cultists you told me about. Very good, Leah.
You have been paying attention. Stranger, does any of this jar your memory? I have no memory of this coven, but I sense a far darker shadow guiding its hand. Tak, dokončili jsme tady ten úkol. Odlí si potom vezme další, ale prozatím bych to... Prozatím třeba... máme celkem hodně peněz. Jo, prodám některé věci. Aby jsme měli... peníze. Tak, prodáme ty věci. Tady tyhle bílé věci můžeme prodat, dá se říct všechny. Tak, a tady tohle už si nějak prohlídneme. Takže, MacGyver se tam ještě s někým vypořádá a potom se nějak propojíme. To můžeme prodat všechno. Ano. Ano. Jo, všechno můžeme prodat, teda prodat, změnit na crafting věci. Tak, MacGyver nám napsal, že... Jo, to jsem taky mohl prát. Že v druhém aktu je strašně velký lokace, tak na to si můžeme těšit. Vždycky toho málo splníme, ale aspoň se hodně projdeme. Takže to je teda všechno. A teď počkáme teda na toho MacGyvera. Nevím ještě, jak se spojíme, jestli my půjdeme za ním, nebo on za nama. Jinak on je teďka celkem vysoký level proti nám. Co on je za... O, 24. Pěkné. Dáme si tady to. Klidně, že jsme online, že nejsme busy. Tak, ale jak bych si teďka zjistil to jméno? Jmenu vám moji přezdívku, pokud si mě budete chtít přidat. Tak asi najdete pod videem, protože pokud jsem to správně pochopil, tak já tam musím dát přezdívku, kterou mám na Battle.netu. A to je vždycky nějaký moje přezdívka plus nějaký čísla zatím. Šup do mé hry, nechceš radši. Raději do mé, víš jak dopadlo minule. Minule to dopadlo tak, kdybyste nevěděli, že já jsem se přidal k němu a protože on byl dál, tak se mě najednou objevily všechny jakože další teleporty, kde už byl i on. A nemohl jsem to změnit, ale nebyl tady ani Descartes Kane, ten už byl právě pryč, tak jsem... To bylo špatný, tak jsem musel vlastně začít znova s tím skeletonem, takže ještě před nahráváním dnešního dílu jsem musel znova zabít skeletona. Krále skeletonu, takže to bylo takový divný, takže nechci moc riskovat zase, ale uvidíme, třeba MacGyver zjistí. Do mě jsem řekl? Já jsem řekl do mě? Tak jo, tak MacGyver přijde. Pokud všechno vyjde, tak MacGyver bude zase chtít po mně peníze za to, což chápu. Ale pokud si vyberu třeba jenom málo věcí, tak třeba mu dáme zase jenom tisícovku, což jsem dodal minule za tu hůl, což bylo hodně, ale ta hůl za to celkem stojí, víš co? A on hlavně to musel mít truhle, která je malá. Tady Diablo trojice, takže za to to stojí. Já si tady vezmu tady ty dva lektvary, ty jsou tam úplně zbytečně. A pokud to teda vyjde, tak myslím, že už máme jenom poslední level na to rozšíření, takže teoreticky, když bude po nás třeba jenom tisícovku, tak už potom to budeme moct rozšířit. Uvidíme. To by bylo dobrý, protože se mně bude líbit ta proměna. To myslím, že už bude fakt nějaký kamenná kovárna, nějaká hezčí. Takže já čekám. Máme dost času naštěstí, takže já počkám delší dobu klidně aj. Mezitím se s vámi můžu povídat o čem chci. Bohužel, přemýšlel jsem nad livem. Tak když tak, kdybyste něco chtěli, jako kdybyste k tomu měli nějakou připomínku nebo tak, tak řekněte, co vy si myslíte o liveu, protože já myslím, že by to byla dobrá věc, sice nevím, jak by to tady potom vypadalo s tím chatem, já jsem s livem nikdy nedělal nic, takže já fakt nevím, jak se to dělá. O, tam nic není. Jo, tak teď, pardon, teď vám ukážu, jak ho můžu odvalit. Tak, jsem ho odval a tady bude stát, dokud si ho zase nevezmu zpátky. O, to je dobrý, to si takhle můžu hodně vzít tu věc a ani se ho nenajímat. To je dobré, to je dobrá věc. Takže už s náma teďka nepůjde.
z toho jsem pochopil, nebo pochopil, nejenom z tohohle, ale díky tomu, jak jsem právě byl i u toho MacGyvera, jsem pochopil, protože on už teď měl dvě postavy, že takhle se budou nabírat ti kámošové, že to nebude něco, jak kdybych se mě najímal od nějakého borce tady, ale bude to, že tady budou postupně stát víc lidí, se kterými budu moct chodit na ty výpravy potom. O, tady máme MacGyvera. Zdravím, MacGyvere. MacGyvere, takový hezky. To je baba, když tak byste neviděli. Jmenuje se MacGyver? Ne, on se nemenuje MacGyver, myslím, že. Nemenuje se MacGyver, jmenuje se nějak jinak, ale nevím jak. Nevím jak. Tady to není napsaný? Ne. View achievement. O, má 320, my máme asi míň. Kouknem se. No jo, 80. Ale to vůbec nevadí. Je přece jenom dál, takže chápu. On tady proběhne, asi si vezme nějaký potřebný věci nebo tak. O, to je dobrý, když na to kliknu, tak se k němu teleportu. Why would I do that? Tak jak, MacGyvere, jsi na přichystán? Já totiž ano. Začneme zbraněmi. Začneme. Zbraň mám od tebe celkem dobrou teďka, tak uvidíme. Ale jestli bude nějaká lepší, tak samozřejmě berem. Takže dobře. Kdyby se nevěděli a nepoznali to do téhle chvíle, tak MacGyver hraje za Demon Huntera. Má už takovou husou helmu na hlavě. Takže už vypadá spíš jak fakt nějaký borec a ne jako holka. Já zatím mám úplně to, dá se říct, myslím, že to nejzákladnější brnění, takže nic moc, ale časem to bude lepší, nebojte. Pozor, žlutí věci. Tak uvidíme, co nám tady MacGyver nachystal. Jo, pozor, to je level 17, 20, to bylo od kolika? Od 17. Od 15, od 18. Jo, to je iSocketová. To je hodně dobrý. Tady tohle je celkem hodně dobrá. Tuhle nemůžu proč, jo, 14 level, jasně. Já bych chtěl spíš nějakou jednu handovku, takže asi tady tohle si nechám na level 17 a zbytek možná mu přece jenom nechám, ať to prodá. Každopádně tohle asi určitě vyhodím, i když pro kámoše, že bychom si to nechali pro kámoše. Necháme to pro kámoše, takže tohle vyhodíme. To je tu handovka, tak to taky vyhodíme. A tuhle tu handovku asi taky vyhodíme. Takže necháme, i když pro toho kámoše, asi najdeme něco lepšího. Přece jenom ten kámoš, nevím, jestli ho budu brát furt na tu výpravu, on nic moc zatím nedává, takže aj tohle vyhodíme. Takže si nechám tady tuhle lepší hůl. Já se hodím teďka do toho, do truly, protože je zbytečný s ní chodit, když je až fakt od toho levelu 17. To bude celkem za dlouho, nevím v jakém dílu. Možná do té doby najdeme i něco lepšího, uvidíme. A MacGyver teda pro nás má ještě možná něco, tak uvidíme. My s tím si tady vybíráme pár osmiček. A uvidíme, co nám ještě dá. Neberte to jako nějakou pomoc, jakože pomoc, ano, je to pomoc pro mě, ale já si myslím, že my si potom stejně budeme taky hledat nějaký taky dobrý věci. Já vím, co mám sledovat, klidu. Nebo zhruba vím. Tak, zase žluté věci. O, 30 armor, o, tak to je hodně dobrý. To je taky dobrý. Sakra, to je strašně dobrý všechno. To bych asi bral komplet. Jo, to je minus 20 life, jasně. Jo. Ale vypadá to hodně ústě. Vypadá to všechno hodně dobře.
To vypadá všechno dobře, no. Jo. Jo, a i prsten. No, vidíte to. Na ty jsem úplně zapomněl, že tady jsou. Jasně, ještě kaloty, boty, ty máme dokonce, dá si, no ne, dextery, jasně, jasně, monster kill, aha, ty jsou hodně lepší, no, jsou lepší, no. Protože jsou až žlutý, tak to chápu. Každopádně, 8 better, bla, anebo, bla. No. Řekl bych, že možná tady ty druhý. Ale já bych si možná nebudu bunovat asi všechno. Asi něco jenom. Asi to brnění je hodně dobrý. Rukavice jsou sakra taky dobrý. Tohle je dobrý, ale to ne. To si najdem třeba lepší. Nebudu bunovat úplně všechno. A boty taky ne. Zatím. Já si vyberu jenom takhle pár věcí, přece jenom fakt nechci mu brát úplně všechno. Jo, ten prsten, co je s prstenem? Regenerant 1, to je hodně dobrý. No, ale tak celkem. Tak tentokrát si to hodně vezmu asi hodně. Tak, on, já jak říkám, já mu dám vždycky za to peníze a on mě za to dá právě tady ty věci. Tím pádem asi nebudeme zatím mít tuhle chvíli na tu kovárnu, ale to vůbec nevadí. Aspoň se nám rozroste v dalším díle. V tomhle díle už to nestínuje, už je to fakt celkem hodně. 1750, to je dobrá cena. To je dobrá cena, tak jo, tak pojď sem. Takže dáme trade. 1750. Šup. Tak. Uzavřeli jsme obchod. Tak se rozluč s divákama a já to tady zabavím. Tak to je teda pro dnešní díl z Diabla 3, ne 4, všechno. Uvidíme se u dalšího dílu. Asi ne s MacGyverem, sice budeme natáčet, ale postavit tady tyhle první projdeme každý sám, ať se tady dá se říct, projdeme. A doufám, že se nám teda tenhle dnešní díl líbil, nebyl takový akční až tak úplně, ale zase máme nové věci a od MacGyvera, potom jsme udělali kus úkolu, takže super. A jak říkám, pokud se vám dnešní díl líbil, nezapomeňte na like, koment a odběr. A takhle tak. Tak. Tady máte krásný rozloučení od MacGyvera. Kdybyste si to neviděli, tak lelek je zase o něco oblečenější. Tak se nezapomeňte dívat na další díl a vidíte, jak mu to půjde. To je od MacGyvera rozloučení. Ode mě už se dá se říct rozloučení slyšeli, takže nezapomeňte se dívat a zítra, snad v sobotu, pokud tenhle díl vydám ještě dneska v pátek, což nevím jak stihnu, fakt nevím jak to stihnu, uvidíme. Asi to bude tyjo tak v 11 večer, tak uvidíme a to je teda pro dnešní díl úplně všechno, tak se zatím mějte a uvidíme si zítra. Čau!